František Matějka, bloger. Pane Jakle, řekni mi, kdyby se znalostí dnešní politiky jste chtěl přisypat trošku písku do soukolí a měl byste šanci za posledních 200 let vytáhnout nějakého politika a posadit ho do dnešní doby, aby přisypal. Kdo by to byl a proč? To fakt bych asi neuměl teda říct. Jo. Já si myslím, že každý patří do své doby. Jo. A nějak nevím, jestli by to fungovalo. Já samozřejmě si velmi cením historické role jednotlivců v uzlových dobách v dějinách. Ale zaprvé si myslím, že ty dějiny přece mají mnohem hlubší logiku, než že jsou ovlivnitelný sebevětší personou. A za druhý fakt, je to alibistický, ale já fakt neřeknu jméno, protože já si moc nesouhlasím. Já si moc nesouhlasím s tím, aby jsme někoho za uši vytáhli a dali ho do jediného šanonu. Patří do té doby, žije do té doby, ale když jsem slyšel, dovolte mi, když jsem slyšel označit vás jako blogera, tak musím říct svůj čerstvý zážitek z tohoto víkendu. Já ho moc neříkám ho rád, jo, že to pak vypadá, že mi na tom mluví, jak záleží, ale víte, jako jsou lidi, kteří píšou o lecčems, no, tak já občas píšu o hovně a tak jsem teda napsal v pátek blog o hovně, jo, a myslím tím o té skupině Stohoven, jo, a která s touto konotací naprosto vědomě, kalkulativně koketuje. Je to baví, že se to tak vyslovuje. Jim to dělá dobře, oni se to smějou, když hlasatel v televizi říká název jejich, říká nevím proč, umělecké jejich skupiny, jo? Je to baví. A já jsem napsal podle mě velmi vážnej tématem, podle mě úplně kruciální, nevím, jestli napsaný dobře, špatně, můžete mít jiný názor, ale tematicky vážný blok v pátek, kde jsem tu jejich koketérii s tím slovem vzal a uchopil. A půjčil jsem s tím, že to je jejich, to není moje, to je jejich. Jako, když píšete o hovně, tak jako, když píšete o jelenově, tak musíte napsat jelen, ne? Nenapíšete takový to zvíře, prostě, co se občas zachytí za větve v lese, jo. Prostě tak napíšete jelen, jo, že to je kratší. A i hovno se dá obsat, jo, ale jako hovno se píše dobře, že? A tak jsem to tam napsal a stala se taková věc, jo. Oni tomu odebrali karmu. To je taková mezi blogerama jaká ptákovina, jo. Karmu. A někdy blogeři to prožívají, třeba já, ne. Já ne, ale pak to zařadili do kategorie soukromé, což nevím, co znamená. Pak teda mě jako tomu blogerovi dali karmu nula. Tak taky nevím proč, jo, z těch na 40, jak jsem se stal na nulu na jedno. A dali mě úplně na konec toho seznamu ještě několik takových trestů. A ještě mi poslali e-mail, to jsem zjistil až dneska, že rychle musím napsat nějaký blok, jinak mě vyřadějí ze seznamu. Protože mám nulo. A že to jako nemůžu mít nulo. A já si říkám, čím to jako, jo, čím to? No, jako odpověď na to samozřejmě je jediná, no, tak princeznám se nečuchá a prostě nemůžete psát ošklivě o mediálních miláčcích.